Minecraft optické iluze, které tvůj mozek nebude prostě vůbec chápat. Děkuju za video. Co tady máme jako první? O můj bože, to je nějaký tunel, když je krátkej, to prostě projde. Co je na tom zajilu? On se zdelšil. What? Jakže teď tak dlouhej? Co to je? Co to, to nechápu vůbec. To vůbec nechápu, jak tohle funguje. Vůbec to nechápu. Ten tunel je z jedné strany krátký a z druhé dlouhej. Funguje mi mozek nebo ne? Další. Ok, máme tady další nějakou iluzi. Jsou tam tři TNTčka vedle sebe a mezi nimi mezera. Co je na tom za iluzi? Co je na tom za iluzi? Já nechápu, co je na tomhle divnýho. Co je na tom... Počkat. Aha. What? Co to je? Tohle vypadá fakt divně. Jak se to překrývá. Tohle nechápu, jak může být postavený. Jak je tohle jako postavený? Vždyť... O můj bože, mě asi začne za chvilku vařit mozek, protože to vůbec nechápu. To je ze schodu, jo? Tak to bych fakt nepoznal. OK, mám tady nějaký žebřík. Tam je jako stín? To takhle funguje stín v Minecraftu, nebo to je z vlny? Já vůbec nechápu, jak tohle postavil. Počkat, ne. Děláte si ze mě srandu, to je prostě udělaný do těch bloků. To nebyl reálný stín. Počkat, jak to tam jsou ty mini emeraldy, kde se tam vzali? OK, on kope mini emeraldy a... Mně se úplně motá hlava z těch iluzí, abych řekl pravdu. Jak to? Jak tohle udělal, proboha? Iluze číslo 6. Tohle prostě, co je na tomhle za iluzi? Tam je prostě černá vlna nebo černý bloky. A pak je tam zeď, aha, tak tam není zeď. Tam... Jak jsem tohle měl poznat? Jak tohle někdo může vymyslet vůbec? Jak tohle postavíte? Máme tady něco z gold bloku? OK, nějaká taková malý tunel nebo něco takového skočí dolů a... What? Tam je celý barák! Kde se ten barák vzal? Kde se ten barák vzal? Co je tohle za tunel? Kam jde? Kam jako jde? Ten neko... Jak to... What? A teď to jde nahoru, vždyť předtím to šlo rovně. Co to je za tunel? Tohle tunel do nekonečna, můžete jít prostě a nikdy nevyjdete ven, ne? Jak tohle funguje? Číslo 9? Tak tohle nechápu, jak je udělaný, to je prostě na druhou stranu, než to bývá. A je to úplně zabugovaný. Ten blok se hýbe, mně se to motá hlava. Hned to nech. Počkat, aha, to byly tři různý, já jsem si říkal, že to vypadá nějak divně. Číslo 10. To jsou mraky. To jsou mraky, ale nehýbou se, ne? Jsou nějaký nehýbající se mraky, bych řekl. Jo, vypadají fakt divně, mají divnou strukturu. Nebo co to je? To se dotýká země a myslím, že je to stín? Oho, to už není čemu jakože ta voda, kam ta voda teče? Kam jako ta voda teče? Tak tohle už nedokážu vůbec pochopit. Kde se ta voda... Aha. Aha, kámo! Co to je za stavby? Jak ho to napadne postavit prostě? Jak? To je nějaký umělec, co prostě tvoří iluze, já už to nechápu. Počkat, to je ten barák, to už tam bylo, ne? Nebo tohle něco jinýho? Tahle iluze už tam byla a už víme, že je to iluze, kámo. Tuhle iluze... Tady na to znova neskočím. What? Co to je za... Počkej, tam je vidět, že se to nedotýká. Tam je vidět, že se to nedotýká. Tam to je vidět. U té jedné to jde vidět, že se to nedotýká. Takže podle mě tohle je fake. Tohle je fake. Jo, tohle jsem poznal, že tam je bylo vidět, že se to nedotýká. Díky tomu jsem to poznal, že to zoomlo, jinak bych to fakt nepoznal. 14. A co může být za iluzi na baráku? Aha. What? Ten barák je postavený kolmo prostě. To nemyslíte vážně, ne? Jako tohle napadlo postavit? Jak tohle prostě někoho napadne postavit? Vysvětlete mi to, prosím. A tam byla dole díra. Jak tohle někoho... Co je tohle? Co to je? Mně se to úplně bolí oči. Jak tam jsou ty mezery? No, tak tohle je cool, jako tohle je fakt cool. Docela dost dobře postavený, abych řekl pravdu, jo, fakt povedený. A jde ještě výš, výš, výš a výš. OK, cool. 16. To jsou nějaký schody? To jsou jako schody, nebo co to je? Co to je za divný schody? Co to je za divný schody? Já to nechápu. What? Aha. No, to mi mohlo být jasný, že to není spojený. 17. Já jsem právě nechápu, jak to funguje, že je to spojený. 17. Počkat. To je v jedné rovině, ale zároveň se to překrývá, jak je tohle možný. Tak tohle mi prosím někdo vysvětlete. Jo, někdo, kdo rozumí matice, fyzice a chemii, nebo já ani nevím jakým předmětům. Protože tohle prostě nedává smysl. 18. O můj bože, to je zase tohle. No, co tohle je? To je prostě nějaká budka. Ale jak ta voda může téct nahoru, nebo ta voda vypadá hrozně divně.
Já nechápu, kde se tam ta voda bere, protože... Chápete, ta voda nevypadá, že by se hýbala. Aha. To je prostě jenom nějaká zabugovaná stavba. Dinosaur! Co je na tom za iluze? Počkat. Ten dinosaur se pořád dívá tam, kde jste. On prostě natáčí hlavu podle toho, kam jedete. Jak tohle může fungovat? Jak? 20. Je tam prostě villager na stole. Co je na tom divného, že je villager na stole? Co je na tom divného, že je villager na stole? Prosím vysvětlit. Prosím vysvětlit, co je na tomhle za iluze. Je to prostě villager, co stojí na stole. Aha. Aha, OK, on levitoval. Dobrý, ne, mě už to stačí, já to přestávám chápat. Židle. Co je na iluzi za židle? Co může být v tomhle iluze? Jako je to prostě postavená židle, ta židle obráceně. Ta židle byla obráceně, já jsem na to skočil, já se na ní můžete rovnou sednout. Ne, tohle můj mozek přestává chápat. Mě za chvilku vyboukne z toho, jak je zavařený, prostě tím, jak musím myslet. To vypadá jako taková ta sušenka, jak máte v obchodě a je krémová. Aha. Tak ne, takhle ta sušenka nevypadá, tam je to spojený, tady to nebyl. What? To je nějaký. Tohle podle mě nepoznat, že je iluze, protože. Tam to nesedí, vidíte? Tam byla vidět ta mezera, trošku tam nesedělo ty barvy, ty stíny. Možná kdyby vypl stíny, tak by to bylo dokonalý, ale já jsem to poznal. Nejsem noobák a tohle už nepoznávám vůbec. Jak když je to v jedné rovině, tak tam může být zahnutí do eska dolů. Jak? Když je to všechno v jedné rovině, aha. Tak to není v jedné rovině. To je jenom prostě do půlky, jo. To bych fakt nepoznal, to bych fakt nepoznal, kámo. Co je to za divný schody? Jak se tam jako berou? Můj bože. Tam je vidět ta mezera trošku, ale to... Ta mezera měla být mnohem větší. To je nějaký zabugovaný Minecraft, ne? Co to je za verzi? Nechápu vůbec. Tak tohle je prostě normální brána. Jsou tam růžový a zelený bloky. Co je na tomhle divnýho? Zelený a růžový bloky, na tom není nic zvláštního. Tohle by dokázal úplně každý. Tohle by dokázal postavit každý. Prostě vezmete zelený a růžový bloky a... Počkat, proč je to takhle? Tak to bych nepoznal, proč to tak udělal. What? 27, nějaký bonus, to tady máme. OK. Kam to zmizelo? Jak to? Tam je nějaký mirror mod, nebo nějaký zrcadla, nebo jak to funguje, pro boha. Jak tohle funguje? Já to nechápu, nechápu, jak tohle dělá, nechápu, jak tohle dělá. Tohle je taky jako, what? Tohle taky bude fungovat. Jak, kde se to bere, kde se ta stavba objeví najednou? Co to má být, sakra? To je tak divný, hrozně divný. Já to nechápu, já to fakt nechápu, vůbec tohle nechápu, vůbec. Vůbec. A ta budka ta je divná v čem? To bude bez tak úplně obrovská, ne? To bude bez tak nějaká mega budka obří. What? Kde se vzali ty kaktusy? Kde? Kde jsi tam vzal ty kaktusy, kámo? Jestli i vy chcete zažít optickou iluzi, tak klikněte dole na tlačítko like a nakupujte nám bouchaže.cz.